Dobrý den lidičky, takže já vás vítám u dnešního pořadu vaření se mnou, s Pepou, no. A dneska budeme dělat, hele, řekl bych, že to je broiler, slepice to nebude, jo. Nebo je to broiler, protože ty stejna jsou nějaký velký, no. Podle nápisu Kurto Trasero je taky to kuře, ale vole, budou to ty čtvrtky, možná. No, nevím, uvidíme. Ale to, dáme si to s bramborama. Brambory, vole, jsem si nakrájel nájemno, protože mám malý sporáček a musím to rychle udělat. Jo, je to taková rychlofreška, takže to, brambory, normálně, jo, nemám koření, takže kořením těma bujonama, ať už tady, to vidíte, jo, s cibulkou, bujon a i brambory. Ale nebude to všechno. Navrch přijde pak pórek, jo, který jsem neměl kam dát také ve sklenici, tam pak přijde pivo. No, budu to dělat pěkně na sádle, s tím, že brambory budou na česneku. Česnek jsem si koupil teda mražený, protože jsem neměl peníze, jo, a nejspíš budu ještě obalovat ty kuřata. A tu cibulku s tím zbytkem, co tam zbyde dole, do koření a tak to se odestuje a dá se to na brambory. Brambory možná budou šťouchaný, to se ještě uvidí. Každopádně vás budu milé rád informovat o dalších krocích s tím, že zde je nádobí, jo. A vidíte, jsme v přírodě, i v přírodě teda jezdí vlaky, jo. Naše příroda vlastně, jo. Kuchyně je taková zatím neaktivní, no. A jinak to, toaleta, všechno prostě komplet. No a malá elektrárna, abych byl ve spojení, ale aby jsme se vrátili zpátky k vaření. Takže za chvilku jsem tady, vykouzlím a bude, jo, zatím. Takže lidičky, vracím se zpátky a potom, co jsme udělali brambory, tady, jo, tak teďka začínám dělat tady cibulku do šťouchaných, jo, no, s tím česnekem, trošku toho koření, jo, z toho nejsem šťastný, ale tak co má dělat, když člověk nemá pepř ani sůl, koupit, ale to přijde, nebojte. No, pak si obalím jedno nechám asi na přírodnou, vidím ještě, no, a počkám si a uvidíme, no, chvilku to bude trvat ale ona krásně zežloutne, no, a bude to úplně jiná liga, ta cibulka, hele. Sádlíčko jak pěkně pouští, vole, tuk, vole, to je krása taky. Dal jsem trošku viržínu, no. Takže tak, no. Uvidíme, co se s tím dá dělat. Čau lidi. Tak zatím to vypadá teda takhle průběžně, jo. Kuřátko, pár kousíčků jsem tam naházel, jeden mám už tady, něco jsem sněd, jo, tak pro chuť. Kuřátko se nám dělá, jo, kusy se taky udělají, je to dělané na tom sádlíčku, jo, žádná sláva, jo, nevypadá to extravagně. Ale když se koukneme na to kuře takhle, jo, tak se krásně nám dělá aspoň ta kurčička, uvidíme, jak to půjde dál, jo. Já to možná ještě trošku pak podleju pivem, no, a nechám to dodělat, hej, úplně na bomby. Nevím, jestli to kuře bude dobře uvařený, protože je to malý plamínek, jak se dá vidět, jo.
plamen ala Decathlon, ale brambory jsme udělali na tom všechno, jo. Řízeček. No. Kučovčičky prostě. No a před dokončením naší epesnosti jsem si dal povořit pěkně. Ještě masíčko, pivíčko. Vyvaříme pěkně maso. Šťávičku. Jo. Dal bych řekl, že se to i dusí takhle, možná trošku, nevím. Snažím se vyvařit tu vodu, aby zbyla jenom fakt troška, abych si to měl čím polejt tady a mohl konzumovat. Děkuju. No a myslím si, že máme hotovo. Takže kuřecí řízečky, kuře, šťouchaný brambor na česneku s trochou porku a špek, pivíčko a všechno děláno na ohni v přírodě. Přeju dobrou chuť.